Ahoj, takže 14 dní uplynulo, semináře skončily, teď už to bude takové pijanko, protože sem tam někdo přijede a budeme tu dělat konzultace, ale ty intenzivní semináře skončily. Jak to probíhalo? Tak vlastně úplně původně jinak, než jsem plánoval, ale jak víte, tak když člověk plánuje, pán Bůh se směje. Takže vlastně jsem dala do frcu, že tady budu dělat semináře a že kdo chce, tak může přijet. Takže se pozbíralo pár děvčat. Ono to funguje takovým způsobem, že nejlepší je, když jedete třeba po dvou, nebo po více, to je jedno. A vlastně ubytování vám tady zařídí Petra Ulmanová. A potom je to tak, že já vlastně to první sezení mám se všemi dohromady, když se seznámí svou astrologickou mandalou a pak si dáme takové termínky, kdy se věnujeme osobním konzultacím. Já jsem to teď měla v dopoledne, většinou jsem to dělala po dvou hodinách, to znamená, že jsme šli do karmy, do předků, do vztahů s otcem, s babičkou, s dědou, jako hodně zajímavých věcí. U každého to samozřejmě probíhalo jinak a každý něco jiného řešil a bylo to fajn, že jsem měla ty konzultace zaměřené na to osobní. Teď mi skončily ty semináře, jak se zase vrhnu na jiný druh práce a já se s vámi loučím, jen jsem vás chtěla informovat, jak to bylo letos, jak to bude příští rok, to se uvidí. Ahoj!